Dámy a pánové, finální chapter 3 update ve Fortniteu dneska vyšel. V dnešním videu si projdeme všechny novinky, spolupráce, event teasery, co můžete očekávat, prostě všechno, co je nový, jestli vám to pomůže, bude se vám videjko líbit, budu rád, že zanecháte odběr se zvonečkem, jestli jste nový, like na to videjko, moc mi to pomůže, aby se videjko dostalo k dalším lidem. A jak můžete vidět, když zapnete Fortnite, kdo už jste vlastnili, skin Kenjiho, tak dostanete nový styl, k tomu samozřejmě i baťoch. A i Pickex má nový styly, takže to jsou první věci. Samozřejmě vyšly nějaký free kosmetiky. Jak můžete vidět na obrázku, i ty Rocket League odměny budou dostupný dneska odpoledne, co tady to videjko vyjde, tak už to bude dostupný, většinou to je v 15.00. Máme tam free Pickex, máme tam free spray, máme tam free emoticon, bude to za Rocket League věci. Ještě nám dali i Rocket League auto, speciálně do Battle Royale. Jak další novinku můžete vidět, tak se změnilo už pozadí, protože live event už se blíží právě 3. Takže to je další věc, která se změnila. Taky důležitá věc, vy, kteří jste členem Fortnite crew, tak si už můžete všipnout, že když popojedete úplně dolů v shopu, tak už nám tady přibyl právě novej pickaxe, který bude dostupný už zítra 16.11. pro všechny vy, kteří máte krůpek, takovýhle pěkný, legendární, když tak díky, když budete obnovovat, když zadáte support creator code PYU4 do item shopu a když si obnovíte i teď krůpek, dostanete mimochodem i další Battle Pass Chapter 4 Season 1. Ještě do shopu nám dali speciálně bundle, já mám za 100 V-Bucksů, mám tenhle ten skin s baťohem, za 100 V-Bucksů. Takže na 100% kupujeme, plus ještě vrátili, jak si můžete všimnout, Rocket League auto. A pojďme se teď podívat na všechny novinky do hry. Tak jsme ve hře, jak můžete vidět první změny, tak se nám přesunuly obě dvě vzducholodě a pirátská loď, což může naznačovat asi, že budou evakuovat lidi na ostrově, hráče na ostrově, dálo by to asi smysl. Samozřejmě ještě vyšly questy, mají být speciální letadlivý questy. Jo, vrtají mi tady, za to se omlouvám. Hold se to stává, teď se mi to stává, poslední týden tady vrtají celou dobu, takže to bude trošku hard, ale snad to vydrží ta dokouká to videjko. Tady jsou líknutý questy na letadla, ty nám vrátí na týden a tady máme teda změnu. Pojďme se pojat do tilteru na další změnu. No, protože stále vrtají, tak se nám takovou menší soutěž. Kdo napíše, kdo dokouká to videjko až do konce, tak když napíšete do komentáře vrtačka a napíšete k tomu, jaký třeba ještě Marvel Comics byste potřebovali, tak třem lidem dám ten kód, jo? Takže stačí, že napište vrtačka, bude to takové jako znamení, že dokoukáte videjko až do konce a víte, o co tady se jedná. Ale mám tady další změnu a to je právě u tilteru. Jak vidíme, Chrom se nedostal ke kostře, takže to možná bude souviset s live eventem. Zajímavý. A ještě spojíme do tilteru, tam je taky změna. Taky vyšel nový grappler, který teď můžete vidět na videjku, já ho nenajdu. Potřebuju to co nejrychleji natočit, než zase začnou vrtat. Takže ten je a ještě Octane, jo, ty jsme si říkali na začátku videjka, tak to už taky dostupný teď ve hře asi na týden. Jak můžete vidět, máme tady Tilted, které je už pod Chromem. Tilted dokonce má jiný název, akorát to v Battlelabu teď nebude ukazovat, ale teda Tilted je pod Chromem. Za 19 dní bude live event a nová chapter, takže určitě doražte na stream. Jak vidíte, tamhle je ve vzduchu ještě právě hodiny. Chrom se ještě rozšířuje, jak vidíte, dole, k reality stromu a ještě nahoře. Pojďme se teď pustit nové skiny, protože tam neuslyšte vrtačku a ukážeme si ještě líky, novinky, pojďme na to. Pojďme se teď pojat na líknutý skiny, hlavně to je spolupráce právě s mistrovství světa. Takže jak můžete vidět, nový fotbalové skiny, většinou bude asi jeden stát 1500 V-Bucks. A jo, má několik různých variant. Plus ještě jsou zašifrovaný packy, k tomu se dostaneme a právě tam možná bude i Icon Series fotbalista, protože dokoukejte video až do konce. Takováhle krásná myška za 15 V-Bucksů, samozřejmě několik zase těch fotbalistů. Máme tady líknutý STV pack, tohle je novej STV pack, který přijde další chapter. Máme tady i PS Plus pack, máme tady i Starter pack, ukážu si všechno z tohohle videjka, jak můžete vidět. Takže takováhle baba. Určitě se asi možná vyplatí koupit jeden fotbalový nový skin, jeden určitě stačí, myslím, že není ani líknutý celý bundle, že můžete koupit všechny, ale jeden skin asi podá v pohodě. Tohle je novej PS Plus pack, další chapter, vyjde. Mimochodem STV pack by měl být dostupný hned další chapter, hned když zapnete Fortnite. Tohle by měl být novej starter pack, další sezónu. Takže všechny ty starter packy, STV packy a plus PS Plus pack už víme, jak bude vypadat. Schválně napište, jaký skin se vám líbí, nebo jak se vám líbí celkově tenhle ten update, potom se ještě po skinech se ještě podíváme na líky, které jsou taky právě zajímavý. Tak, tohle byly věci, máme tady nějaké další věci, tohle jsou právě free věci, které budou dostupné.
Tak tady jsou pickaxy. Tenhle ten pickaxe, jak jste viděli tu mačetu, tak bude zadarmo, když si to koupíte za 0 korun v item shopu. Něco jako byl basic pickaxe, jo. Jak byl pickaxe zadarmo OG z chapter 1. Další krumpáče v shopu, plus dole můžeme ještě vidět fotbalový míč a zelený pickaxe, který bude právě za Rocket League questy. Tohle bude v shopu, anebo právě za STV pack, starter pack. Tohle bude v shopu už tak za 800 V-Bucks, nebo v celém bundlu. A tenhle ten pickaxe bude zadarmo za Rocket League questy. Tak máme nějaký líknutý bandíčka, tohle si budete moc koupit v jednom, myslím, že to je dokonce locker bundle, takže tohle budete moc koupit dohromady, tenhle ten bundle si budete moc koupit dohromady. Tohle to, myslím, že už bylo, ale je to tady taky, OK. A máme tady teda ještě jednou tohleto. Další zajímavost, která je, a je spojená si s mistrovstvím světa, tak když se pojáte na Cristiano Ronaldo Instagram, což bude souviset i se zašifrovanýma pekama, tak tam dal takovejhle teaser. Cristiano Ronaldo junior, takže je jeho syn, přijde někam 16. to znamená ve středu ve čtvrtek, a je to FC Fotbal Verse. Vpravo vidíme možná něco jako Rift, a máme zašifrovaný peky, ke kterým se dostaneme, Nike spolupráce ve Fortnite už mají, takže bychom dostali Cristiana Ronalda i jeho syna, protože když se teď máme na zašifrovaný peky, který můžeš vidět teď, jak to zvětším, tak máme tady na 100% zašifrovaný pek, který souvisí s live eventem. 716 MB je live event, takže live event bude, já ho budu streamovat už od soboty až do nový chapter, bude stream tady na YouTube, proto zanechte když tak odběr se zvonečkem, bude to obrovský, budeme rozdávat battle passy, ale máme tady teda dva zašifrované peky, což budou spolupráce s 1010, což může být Cristiano s jeho synem, což můžou být dva skiny, pak tady máme další spolupráci, 27,5, což může být něco dalšího, máme tady samozřejmě ještě zašifrovaný Fortnite crew, důležitý říct, že Fortnite crew má svůj set úplně nový. Jedna spolupráce nová má svůj set a jedna spolupráce, která tady je zašifrovaná, buď 27 nebo 38, je nějaká spolupráce, která už ve hře je, ale dostaneme k tomu další skiny. Dám příklad, právě byl Naruto, Naruto dostalo první skiny, pak dostal další, takže něco takového. Samozřejmě budou ještě i free věci, to si taky řekneme, jak můžete vidět, něco z toho je zašifrovaného, což bude taky free věci za live event. První věc, která bude zadarmo za live event nebo za splněné Paradise questy, tak je takovýhle loading screen, může to naznačovat právě něco s live eventem. A ještě takovýhle Zero Fragment Backblink, možná budem to rozebírat v dalším videu, že tady ty různý tři čáry bych to nazval, tak může být chapter 1, chapter 2 a chapter 3 mapa, ale to si necháme do dalšího videa, proto zanechte když tak odběr. Poslední věc ještě na závěr, brzo nám vrátí letadla a jo, protože mi vrtají, určitě to slyšíte, tak ještě projedeme narychlo toto. Bohužel, řekneš si, tak toč, až nebudou vrtat. Oni vrtají celý dnešní ráno i až do odpoledne, takže to nejde. Proto chci vydat videjko, takže Octane je zpátky, tenhle ten grappler je zpátky, 40/40 mod je taky dostupný odpoledne, Battle Island nám odstraněj, Battle Up, další sezónu a Octane není v arenách. Moc se omlouvám za tenhle ten závěr, že tady vrtá, že to odpustíte a my se uvidíme u dalšího videa, protože ještě zanechte ještě tak odběr, chapter 4 už se blíží. Ahoj. Teď to vypnou, chápeš? Teď to vypnete.